Starousedlíci. I takovýto podtitul by mohla mít výstava černobílých fotografií Roberta Goláně ve Vsetínské galerii v Poschodí. Na výstavě je celkem 82 fotografií. Není to průřez, je to takový výběr, řekněme, z cyklu Starousedlíci, který ještě ale nebyl publikovaný, takže ta větší část je tady z tohoto cyklu. Nejstarší vystavovaná fotografie je datována rokem 1994. Při slavnostní vernisáži byla též představena autorova nová kniha fotografií. Většina snímků výstavy vznikala na Valašsku. Tam, kde jsem, tak tam už se dívám, kde by ta fotka mohla být. Někde jdu cíleně, kde se něco zahlínu, někde mě něco osloví víc, ale v podstatě vidím tu fotku už všude, jenom mě to buď víc zajímá, nebo ne. Ale třeba tady na té výstavě je drtivá většina fotek tady z tohoto kraje, to znamená ze Vsetína a z okolí. Nás zajímalo, proč se autor v dnešní digitální době stále drží focení na klasický film. Protože se mi to zatím pořád líbí nejvíc a vyhovuje mi to v tom smyslu, že si v podstatě od začátku můžu tu fotografii pohlídat, to znamená od toho vyvolání negativu až pod vyzvětšování toho pozitivu. A to vlastně u té digitální fotky mi chybí, že tam mi chybí nějaký si ten moment toho překvapení. Chybí mi tam i ta koncentrace, protože tam se to prostě, tam to je všechno takové nějaké rychlejší a chybí mi tam asi ten kontakt s tím řemeslem. Výstava fotografií Roberta Goláně bude ve Vsetínské galerii v Poschodí k vidění do 21. října.